A právě v tuto chvíli byla cena městské části Praha Velká Kukla odstartována. Právě Julián mi si zacválal, takže Luthier, Boko s Lorencem Rinkelsem na prvním místě. A kůň číslo 4 Julián Misi byl dostihovou komisí diskvalifikován na prvním místě jeho tréninkový partner Luthier Boko. Champs CG jako favorit na druhém místě, na třetím místě je to Venus Cup, na čtvrtém místě je to Early Bird se Zdeňkem Škobisem, na pátém místě Leroy V se Zdeňkem Vávrou, Fanny Misi, Perceval, Vox Ultra a Ibi Lu srovnaný Julián Misi pole uzavírá. Koně už nám pomalu budou nabíhat do oblouku internátu zhruba 900 metrů před cílem a stále Luthier Boko s Lorencem Rinkesem na prvním místě před Champs CG, který je druhý, na třetím místě to Venus Cup společně právě s Early Bird se Zdenkem Škobisem. Progres tam teď nyní ukazuje také Leroy V. Perceval se žené kupředu, pak dále je tam Fanny Misi, Vox Ultra, Ibilu a diskvalifikovaný Julián Misi. Koně už jsou zhruba 400 metrů před cílem a do čela jde Sempčízi s Andrásem Gajnedrem. Na druhém místě je to Early Bird se Zdeňkem Škobisem. Luthier Boko s Lorencem Rinkesem zůstává na třetím místě. Dotahuje se na něj Leroy V a přichází tam také útokem Perceval, který se dostane nejspíš na třetím místě. Leroy V právě zacval Zdeňku Vávrovi a už jsme v cílové rovince a bude to souboj německého Champs CG a Early Bird. Champs CG s Andreasem Gajnedrem má ovšem délku k dobru a vypadá to na německé vítězství před Early Bird. Na třetím místě to byl Perceval, na čtvrtém Luthier Boko a na pátém Leroy V. Dále to byl Venus Cup, Vox Ultra, Ibilu, Fanny Misi a diskvalifikovaný Julián Misi. Viděli jsme cenu městské části Praha Velká Kukla, dostih na 1670 metrů a zatím neoficiálním vítězem je pětiletý hnědý váh Champs CG ze stáje Andrease Gajnedra.